Začíná 168 hodin. Vítám vás. Hvězda ruské propagandy, český ex-prezident Klaus. 74 miliard od vlády na pomoc proti zdražování. Kde ale jsou? Pardubická nemocnice u soudu a bez trestu. A dar od kosti. Setkání příjemkyně kostní dřeně s tím, kdo ji daroval. Dobrý večer. Dva měsíce války na Ukrajině a odhalování zločinů, kterých se na civilistech dopustila ruská armáda. Že se nic nestalo, tvrdí ruská propaganda. Její hvězdou se teď stal český ex-prezident Václav Klaus. Česká solidarita s Ukrajinou podle něj může být jen zástěrkou pro nenávist k Rusku. Západ prý válku uměle natahuje, aby Rusku uškodil. A Klaus dokonce zpochybnil masakry civilistů. Je prý otázka, které ze záběrů jsou skutečné a které naopak zinscenované. Václav Klaus se tak stal jedním z posledních proruských mohikánů evropské politiky. Téma pro Václava Crhonka. Zdražování, všudy přítomné a čím dál víc zdrcující. Především pro ty, které chudoba ohrožovala už dřív, samoživitelky, mladé rodiny s dětmi a seniory. Chudoba se brzy může týkat až třetiny Čechů. V obchodech lidé kontrolují ceny. Potraviny podražily s inflací, která v březnu vyšplhala na 12,3%. Vláda Petra Fialy zatím vyčkává, o opatřeních spíš jen mluví. Teď navíc ministři tvrdí, že ke zranitelným skupinám už stát od ledna nasměroval 74 miliard korun. Opravdu? Téma pro Zuzanu Černou. V květnu to bude 5 let, co Adam Vyčítal podstoupil operaci nosních a krčních mandlí. Pár dní po zákroku ale začal 8letý chlapec silně krvácet. A kvůli zmatku v pardubické nemocnici, který zachytila bezpečnostní kamera, je dodnes v takzvaném bdělém komatu. V úterý soud rozhodl. Dvě zaměstnankyně nemocnice odcházejí s podmínkou. Jedna s roční, druhá s půlroční. Třetí obžalovaná a pardubická nemocnice jsou nevinné. Státní zástupce s verdiktem nesouhlasí a na místě se odvolal. Jak se k rozsudku staví Adamova rodina a jak dnes vůbec žije? Víc David Sebíň. Každý rok potřebuje v Česku transplantaci kostní dřeně na 250 lidí s leukémií. V Českém národním registru je víc než 100 000 dárců. Ani to ale nestačí. Kvůli náročným kritériím se každý čtvrtý pacient transplantace nedočká. Navíc akce na získávání nových dárců zastavil covid a registr se nedaří rozšiřovat. Ingrid onemocnila leukémií před 8 lety, ale při vší smůle měla nakonec štěstí. Svého zachránce našla a po letech má konečně šanci ho poznat i osobně. Kateřina Stibalová byla u toho. No a nakonec veselý předseda SPD. Jen se koukne, hned se směje. Dobrou noc.